a vítám vás u tohohle videa. Jak můžete vidět, tak je to, jak si nainstalovat Windows 10, aniž byste museli čekat tady, až na vás přijde řada vlastně v tom jejich pořadí. Prostě byste museli tady na to čekat, až vám to tady povolí, tak prostě abyste to měli rychlejší. Takže vlastně nejdřív si otevřeme internet a napíšeme Windows 10 Media Creation Tool. Tady můžete vidět, že já už to hledal. A kliknete hned na to první. Tak, a to už tady mám vlastně otevřený, takže tohle zavřu. A vlastně na jednom najdete vlastně tu stránku, kde máte napsáno, že to stáhnete, pak si dáte start, tady něco, že musíte, nevím, prostě si jenom stáhnete tadyhle pomocí tady toho odkazu, si stáhnete ten program, pak to zapnete, dáte upgrade tento počítač teď a tady už se to vlastně samo pak dělá. Tady vidíte, podle toho, jaký máte systém, tak podle toho se vám neinstalují Windowsy. To znamená, když máte tyhle ty Windowsy, třeba co to je za kravinu, Windows 10 na Windows 10. Ach jo, Windows Pro na Windows Pro, no to je jedno. Ale já mám třeba ten Windows 8.1, takže to je tenhle. Takže jsem to zaklizoval na Windows Home. A tady vlastně ty další zase se zaklizují na to. No a když kliknete na to download, tak se vám zobrazí tahle stránka, kde máte vlastně ten odkaz na stažení. A můžete tady vidět, že vlastně potřebujete internetové připojení, aby se vám mohly stáhnout vlastně ty Windowsy. Pak úložiště v počítači, s tím asi není problém u většiny počítačů, protože tady mám ještě 507 GB a má to 4,5 GB, myslím. Takže to je v pohodě. Pak tu máme, tohle nepotřebujete, to je kdybyste to chtěli na nějaký počítač, na kterým nejsou Windowsy, a to my nepotřebujeme. Poprvé, no to, co my potřebovat nebudeme, to je když máte počítač, na kterým už ještě nejsou Windowsy 7 ani 8. Tohle nevím, co je. Požadavky na systém, to jsou tu jaký? Požadavky na systém to můžete vlastně vidět tady, když si otevřete to stáhnout si Windows 8, tak aha, tak mě už se to tady načetlo. No jinak, tak tady to bude asi nakonec, mi to načetlo tak, jak má správně, ale ještě vám teda ukážu, že tady když dáte, tak tady vidíte, že to všechno splňuje, takže to je, tam to zjistíte. Jinak tady už teda nic není, vy si stáhnete tenhle program, že vám to ukážu a jinak to uděláme s touhle normální cestou, jak to má být. A ten jsem si dal na plochu, na to dvakrát kliknete, dáte Enter a to už mi tady zase vyskočilo. Jo, tak. A dáte na další a vám se to vlastně celý udělá. Vlastně tady budete jenom odklikávat další a načte se vám to. Tak já teď tohle. Nechci žádný češtění. A dáme teda tady. Pracuje se na tom. Já doufám teda, že se mi to načte. Tak to už se vyplo. A tohle už je ta přirozená cesta. Prostě tak, jak by se to správně mělo instalovat, teda myslím. Tak, počkáme, co nám to, já vypnu ten text, tak, počkáme, co nám to napíše. Ještě tohle smažu. To už asi potřebovat nebudu. Teď nevím, jestli už
Jo, asi už to něco dělá. Zobrazit průběh. Jo. Tak. Já to tady nechám a zrychlím to nejspíš. Jo, takže já teď vypnu mikrofon, abych to pak mohl zrychlit. Když tak se ozvu, až se něco bude dít zase. A ještě bych chtěl dodat, že ta instalace trvá podle toho, jaký máte počítač. Pokud ho máte horší, tak prej nejhorší, když máte počítač, tak maximálně 4 hodiny se to instaluje. Pokud máte hodně dobrý počítač, tak nejvyšší rekord je 30 minut. To znamená, já počítám, že mě se to bude dělat takovou hodinku, hodinku a půl, protože mám takový průměrný počítač, trošku lepší. Tak jo. Tak jo, takže můžete vidět, že tady máme tady výborně, teď se spustí upgrade, několik důležitý, takže tady jsou nějaký ty podmínky, si musíte přečíst. A některé funkce Windows 10 vyžadují pokročilý hardware, některé stávající se změnily nebo odebrali. Během období podpory lze automaticky, podpora si může jednotlivý zařízení lišit. Takže já to přijmu a uvidíme, jestli co se teď bude dít. Tak jo, takže můžete vidět, že teď to chce restartovat počítač. To znamená, že já to ukončím, přepnu to na kameru, natočím to přes kameru a pak se ozvu, až zase budu ve Windowsích nebo něco takového. Tak jo, takže mi vyskočilo, že váš upgrade je připraven k instalaci. Všechno si uložte a nechte počítač zapojit do zásuvky a zapnutý upgrade může chvíli trvat, ale dáme vám vidět, až to bude. Žádám spustit upgrade hned a uvidíme. Tak restartování. Doufám, že to tam bude dobře vidět. A konfigurace aktualizace pro Windows 10 dokončeno 0%. Nevypínejte počítač. Takže to probíhá. Super. Jo. Takže můžete vidět, to probíhá jako normální aktualizace. Tak, super. Přesně na obrazovku. Takhle to nechám. Tak. A já se asi ozvu, až to bude načtený, až tam bude třeba 95%, protože ta baterka v kameře není moc dlouhá. Nemá moc dlouhou výdrž. A ta paměť taky ne. Restartování.
Tak jo, takže tady nám píšou, že systém Windows se upgradeuje, počítej se několikrát restartuje, zatím se posaďte a odpočiňte si. Kopírování souborů 2%, install, jo, tam dole vlastně tady je kopírování souborů, to je 5%, instalace funkce ovladače, to je druhý krok, teda druhý, a třetí je konfiguruje se nastavení. Takže já to asi chvilku nechám a pak to zase střihnu. Takže teď se něco načítá. Vůbec netuším. Sice jo, to budou asi ty restarty. Myslím, na mě něco okolo 24% v té první fázi toho kopírování. Bylo 83%, ale v tom celkovém bylo 24% a začalo se to takhle asi restartovaný spíš. Chvilku počkáme a něco. Jak můžete slyšet, tak tyhle písničky to jsou vlastně No Copyright Song, NCSK, a já je tu poslouchám, abych se zabavil mezi tím, než se to udělá. Takže já jsem si nesednul na židli a neodpočívám, já jsem to ještě víc rozjel. Tak schválně, co se teď načte. Jsem takový rebel a prostě jsem se nešel odpočívat a ještě víc jsem to rozjel. Jak teď je černá obrazovka, proto nic nevidíte. Se zase načítá, jo, už 30% a teď si instalují ovladače. Můžete tady vidět, že kopírování už je hotový, teda bylo tam 83%, najednou se to restartovalo, ale píše to, že je to hotový, takže je super. A teď je tu druhá část, to je instalace funkcí a ovladačů k různým zařízením. A už je tam 6% a já mám vlastně 2 monitory a ten druhý monitor vlastně jako ve vypnutém režimu, prostě není, chová se jako kdyby nebyl vůbec zapnutý. Protože samozřejmě ještě nejsou nainstalovaný ty ovladače, takže druhý monitor je prostě, ten druhý monitor mám tady vedle a ten je prostě vypnutý, chová se, jak když je počítač vypnutý. Tak já se zase ozvu, když se něco bude dít. Takže mě se teď instalují ty ovladače a jak je to blbě, jak se to teď teprve instaluje. Když vám otočím to na vedlejší monitor, který je trochu menší, můžete vidět, že se to trošku rozhodilo. Se tady můžete vidět moje pracovní, to já to nebudu dávat to, abych to měl nastavený. Mám to dál ukazovat, nebudu, tam mám stoleček takový. Takže teď se mi to trošku rozhodilo a mám 12% instalování dole. Jo, teď to tam naskákalo. To docela zrychlilo. No, takže 40% a dole mám teď instalací funkcí a ovladačů 23%. Já se vám zase ohlásím, až bude něco jinýho. Se zase něco bude dít. Takže opět se nám restartuje počítač. Bylo tam, myslím, že 74% a u instalace ovladačů 91%. Tak jo, takže už se nám dělá poslední a třetí část a to je konfigurace nastavení. A u toho mám teď 1% a 75% celkově je hotovo. A ozvu se zase pak. Můžete změnit přizpůsobit nastavení a podíváme se. A tady dobrý. A podíváme se na to, takže ani obsadní rukopis. Kamní. No, takže tohle povolíme.
Používat online služby Smart pro ochranu před škodlivým aplikacemi ano. Predikce stránek zlepšení čtení not AMC. Připojení a oznamování chyb. Automaticky při navrhovaným otevřeným hotspotům. To asi... Já to nemám Wi-Fi, takže to by bude asi k ničemu, ale budíš, nechám to. Se přijde k sítím sdílenými vaše kontakty. Asi jo. Dostat informace o chybách, tak to asi taky, aby to mohli zlepšovat. Microsoft Edge, to je vlastně nový web. Filmy, hudba a takový normální. Jsou vlastně takhle, se mi to nastaví teď jako základní aplikace a to pak jde změnit ještě. To samý venku štovou ty psy, jak tam štěkají. Tak. Uvidíme, jestli už mě to pustí do Windowsu. O, tak to je pěkný, ale. Tak. Takže je. No, takže teď nám tu budou skákat tyhle jejich kraviny, který já asi nejspíš přeskočím, jestli. No, budou to tyhle kraviny. Tak já se zase ozvu pak. To by mě zajímalo, jaký věci asi zajišťujou. Fakt by mě zajímalo, co tam ještě ten systém jako dělá. Kdyby to aspoň třeba pod tím psali, jako třeba někde tady. Tady, jo, tak kdyby to tady psali, ale prostě tam napíšou. Zajišťujeme pár věcí, už jenom pár drobností a vůbec neřeknou, jaký drobnosti, jaký věci. Fakt záhada. Tak tohle už je docela podezřelý. Trvá to trochu díl, ale brzo by to mělo být hotové. A nemůžou tam dát třeba odpočet, kdy už to bude hotové? Takže už jsem se dostal do Windowsu, jak můžete vidět, a tohle už nadáčím další den, to taky tady můžete vidět, a je to proto, protože včera jsem to jako poprvé zapnul, tak prostě mi nešlo kliknout na nabídku Start a na vyhledávání, na tyhle dvě věci. A byl hrozně pomalý ten počítač. Prostě vůbec, jsem si to vypnul, vůbec prostě bylo to hrozně šíleně pomalý. Všechno se dlouho načítalo. Už je to docela dobrý. Můžete vidět, už se to načítá rychle. No a bylo to kvůli tomu, ono to nebylo jakože kvůli něčemu, to bylo prostě, že se to tam nějak blbě načetlo, tady mi to házelo chybu vždycky, když jsem to zapnul, že se nemůže načíst jako nabídka Start tahle a vyhledávání. A tak jsem vypnul, počítač zapnul několikrát a se to načetlo, ale myslím, že by stačilo, kdybych počkal. Nevím. Hlavně, že už to teď funguje, jo, nešlo třeba vůbec otevřít, když jsem kliknul. Jsem tam měl druhý monitor, tak vůbec tohle nešlo otevřít, to nastavení. Tadyhle to. No a jinak ještě bych vám teda si ukázal, co teda je novýho v tomhle Windows 10, takže čeho jsem se hodně všiml, když si dáte správce úloh a výkon, tak vám to, že jo, to nevím, teď jsem, jo, no, takže vám to žere míň vám to žere v tom, jakoby, ramku, asi o půl gigabajtu, jako ne o moc, ale je to vidět na té rychlosti malinko. Je rychlejší trochu ten počítač. Takže to jako je hodně výrazný docela, teď už teda, když jsem několikrát zapnul a vypnul, když už se to načetlo. Dále novinky, tak novinky jsou teda vlastně tahle plocha, nebo ta nabídka Start, se kterou si můžete takhle dělat, co chcete.
Já ji mám takhle, můžete ji dávat i nahoru. Si dám takhle, pěkně. To je docela nízká, já bych to dal spíš. Se nechám takhle. Nemám rád, když je to nízký. No, tady vlastně máme aplikace. A přibylo tady nějaký 3D Builder, to je nějaký, už jsem koukal na druhém počítači, kdy už mám taky Windows 10. Máme celkem 3 a na dvou už máme Windows 10. A to je nějaká aplikace pro 3D modelování. Je zdarma asi, ale co jsem koukal, jsem se v ní vůbec nevyznal. No, tady jsou nějaký základní aplikace, ikonky jsou jiný, ty jsem měl na druhém monitoru. Dokonce mi tady ubylo o 20 GB, mám víc místa na disku. To je docela jako zajímavý, že se to uvolnilo, ale vůbec mi to nevadí. A tu máme teda nějaký ty nový programy, jako je fotky, pak tu byly nějaký ty mapy a takovýhle věci. Tady to jsou moje programy, co jsem si sem dal, kromě těchto 3 dole. No a to nastavení to vypadá asi takhle. V každém máte vlastně popsaný, kde co je, když dáte aktualizace, máte tady ty aktualizace samozřejmě. Tady mám Windows Defender vypnutý, protože mám Avast. Tady je to vlastně to samý, akorát trochu takový zajímavě převedený. Jako to je asi docela největší změna. Možná to přizpůsobení, jako docela se mi to líbí, jak je to ve světlém provedení, je rychlý. Nenačítá se to dlouho. No, tady vlastně můžete vidět, že mám Windows 10 Home, jak jsem ukazoval na začátku. No, co bych dal ukázat, tak tady nám zůstalo vpravo dole. Nám pořád zůstala ta, jako takový to, když na to kliknete, tak vám to zobrazí plochu. To zůstalo, ale když na to najdete, tak už nezmizí aplikace, musíte na to kliknout, aby se fakt ve Windows 7, myslím, když jste na to klikli, tak se vám jako zprůhlednili ty aplikace a viděli jste na plochu. Prostě co máte na ploše za aplikace. Dále tu máme teda čas a nějaký ty hodiny, to se mi líbí, že tu jsou i ty sekundy takhle. To je docela takový zajímavý. Pak tu máme oznamovací lištu, kde tady jsou oznámení. To by měly být, ale já nemám žádný problém s počítačem, takže mi to tu nic nevyhazuje. Jsou nějaký poznámky, nevím, nějaký kravinky. Jiná grafika, přidávání a ubírání zvuku. Pak internet, to je tady takový, když na to kliknem. Je to tu hodně zjednodušený, hodně. Řekl bych, že je to malinko zjednodušený. Se na to podívám. To připojení určitě. Tady ty věci, to bylo dřív víc rozepsaný. A teď jsem koukal. Možná nějaká chyba. Že když na to najedu a kliknu takhle, ještě najedu na ten čtvereček, se zvýrazní oba. Možná to tak má být, možná ne. Bych řekl, že ten pod tím tam nemá být, tenhle jo. A to je jedno. No, co to máme dál, takže ten Windows Store, ten už byl v 8.1 a 8. Co dost aplikací už to je, bych řekl. I hry různý, který už některý mám nainstalovaný. Ten Minecraft jsem si chtěl zkusit stáhnout, ale je trochu, psuje tam, že to nějak vypíná zvuky a pak se musí vypnout a za mnou počítač, tak to radši zkoušet nebudu, zůstanu toho normálního.
jsou nějaký normální aplikace. Jsou některé i, jak můžete vidět, tak z Androida prostě jenom převedený na to. Dále tu máme Microsoft Edge, který jsem ještě neměl otevřený. Na kterém záleží. Už na jednom místě. Dobře. Aha. Když tady dám třeba seznam, to bude vyhledávat, jo, Bing. Se možná pak ještě změním, občas ho budu používat. A co je taky důležitý, tak vlastně v tomhle Microsoft Edge jsou zablokovaný doplňky, nemůžou se vůbec přidávat, a když chcete ty doplňky, tak a chcete tenhle jako od Windowsu prohlížeč, tak musíte dát, tady někde bylo, tady otevřít pomocí Exploreru. Tam vlastně otevře starý Explorer a v tomhle už doplňky jsou, jak můžete vidět tady. Po mně něco chce, tak. Tady už když to tady dáte, tak jo, tady doplňky. Tady ty doplňky už jsou a tady fungují prostě, ale když to vypnu, tak v tom Microsoft Edge tady nejsou vůbec. A jde to tady zapnout přes tohle. Dále tu máme teda ty jako virtuální plochy, který si tam můžete naklikat úplně hromadu. Ono fakt asi není omezený, jenom výkonem počítače. Můžete si hromady toho naklikat. Jako já, a pak to budete odklikat celý den. Takže máte takhle, vidíte, no vy nevidíte, ale vlevo na ploše mám, to nejde přendat. Co to je? HP Passing, cože? To je jedno. Vypadalo to, že je to něco od HPčka, tak to necháme. Když si kliknu, tak vlastně teď natáčí mi to vůbec. No, natáčí mi to pořád. Když teď mám vlastně prázdnou plochu. Dost zajímavá funkce, ale jako asi se dá využívat i na počítačích, který mají 2 monitory a více, ale to takový, já to asi moc využívat nebudu, nevím. Ještě uvidím, jak se mi to bude hodit. Třeba na ten druhý monitor to budu využívat třeba na přepínání mezi internetem a ničím, nevím, uvidím. Dále tu máme vyhledávání, tady něco napíšete, ona to vyhledá. Hrozně jste si těšil na tu Cortanu, jenže ona není v českém jazyce, není vůbec jako namluvená. Že prostě ona, kdybych, nemůžu ji zapnout, za prvý je zablokovaná, aby to nešlo zapnout. A teď vůbec nevím, co jsem chtěl říkat, ale prostě nefunguje, no, v našem jazyce, bohužel. Tady nechápu, proč je to takhle, že máte takhle buď přepíná, nebo že se to takhle vyjede. Jedno. Dále tu máme ten start, to už jsem vlastně ukazoval. To je normální start. Nevím, co bych ještě víc ukázal. To bude asi všechno. Myslím, že jo, tady akorát je ještě jinak trochu ten. Ještě je trochu jinak udělaný, tady pozměněný to, i to menu s ikonkama, ale jinak to nic není asi, co víc ukazovat. že já doufám, že se vám tahle instalace plus povídání o Windows líbila a já se na vás budu těšit do dalšího videa. Čus!